Vážení přátelé, vítám vás na dnešním slavnostním odhalení pamětní desky a obětem rasistické a také komunistické perzekuce. Vítám naše milé hosty, a především pana doktora Herčíka, který vám řekne něco více k jménům, která jsou na té pamětní desce. Vítám naše milé hosty z magistrátu města, pana Michala Kopala, pana náměstka Michala Kopala. Vítám naše přátelé z České obce legionářské, kteří přišli dodat důstojnost k tomuto aktu. A samozřejmě vítám vás všechny sokoly, naše přátelé z Žuty Fiznerovy, vás všechny, kteří jste se našli cestu. Mám radost, že se tady sešlo taková spousta lidí. Když jsme v roce 2013 slavili 150. výročí založení Boleslavské jednoty, tak jsme procházeli dokumenty z historie Sokola. Procházeli jsme také kroniku, která dneska leží v okresním archivu na Hradě. Procházeli jsme dokumenty, které byly zde a našli jsme takový malý lístek, malou pohlednici z roku 1946, kdy se konal pamětní večer k uctění sokolů, kteří z nějakého důvodu nepřežili druhou světovou válku. Byly to jednak oběti náletu, jednak lidé, kteří skončili v koncentračních táborech a řada dalších. A při té příležitosti samozřejmě jsme si řekli, že by bylo dobré těmto lidem vzdát dodatečně a s velkým odstupem čest. Následně jsme těchto prvních 44 jmen, která byla na té pozvánce 46, jsme ještě ověřovali v okresním archivu a zde doplnili další 4-5 jmen. A jak se později ukázalo, nebyl ten výčet jmen úplný. Nicméně o tom, kdo tam chybí a proč tam asi chybí, vám řekne více pan doktor Herčík. V poslední řadě bych chtěl poděkovat lidem, kteří se podíleli na výrobě té desky, především její grafický návrh navrhl akademický malíř Ota Karlas, který vyučuje typografii na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. Byl pozván, ale dneska mají závěrečné klauzury, takže bohužel nemohl se dostavit. To technické provedení zařizoval zdejší sochař a kameník Milan Matoušek. Deska se odlévala v bronzu, nakonec v Horní Kalné, to je tady od Krkonoší. Takže tolik té genezi toho, jak to vlastně vzniklo, že jsme se rozhodli teda tu desku vyrobit a odhalit. Budova Mladoboleslavské sokolovny. Budova, kterou za její existenci prošly tisíce cvičenců, její sály viděly nadšený sokolíky od těch nejužších, nejmladších kategorií
až pro dospělé členy a členky Sokola. Tato budova, podobně jako jiné sokolovny v nejbližším okolí, svědčí o tom, že Sokol svého času byl nejsilnější společenskou organizací jak v Rakousku-Uhersku, pokud se týká českých zemí, tak potom v době trvání republiky, kdy se jeho česká základna blížila milionu členů. Je samozřejmé, že Sokol byl především tělocvičnou jednotou, ale ve svém programu, na základě programu, který zpracovali zakladatelé Miloslav Tyrš a Jindřich Fichtner, měl vedle utužování fyzické zdatnosti i rovnoměrný vývoj duševní a mravní výchovy svých členů. A proto není vůbec žádným překvapením, že mezi Sokoly bylo mnoho opravdových českých vlastenců, kteří své vlastenectví projevili v příštích letech nejenom verbálně, ale skutky a činy. První legionářskou jednotkou například po vypuknutí světové války v roce 1914 byla rota ve Francii, která si dala název podle sokolského pozdravu. Rota nazdar. Mezi členy československých legií na Rusy počtu asi 70 tisíc vojáků byli například i úředníci a zaměstnanci firmy Laurina Klement, kteří pracovali jako zástupci firmy v ruském carském Petrohradě a v jiných městech. Masově všichni tito muži, většinou členové Sokola, vstoupili do československých legií na Rusy. Kočka, byl hodný letní den, na okně seděla kočka a kouká se ven. Byl horký letní den a kde kdo chodil vos, na okně seděla kočka, venku zpíval kos. Byl horký letní den a celý svět se smál. Vidím to jako dnes, na okně seděla kočka, venku štichl pes. Zatím třeba fotografové, nebo někdo nebyl zatím. Žádný kotkice nejsou. Tak za tu dobu prošlo už spousta vašich učenců, protože vlastně ty jsi cvičitel, nebo jak si říkáte mezi sebou? Tak já jsem instruktor, jeden ze tří v republice, a tak jinak si říkáme bratři a sestry, jsme sokolové. V Brazílii jsou... Thank you.
ti mi vuo, vuo da Thank you.